V dnešním videu si vylosujeme výherce tohoto brainrotu. Taky si uděláme soutěž o Lost 25. Je to hodně rare. A ukradl jsem svému kámošovi jeden z nejvzácnějších brainrotů z celé hry. Jestli chceš další videa, dej like, odběr a jdem na to. Čaute lidi, vítejte u dnešního videa. Ještě než začnem, extrémně vám chci poděkovat za úspěch u všech mých videí, hlavně u toho shortu a o té soutěže a dej tu 6-7. Jelikož jsem slíbil, že jednomu z vás dám, tak už jsem to losoval a vyhrál to Speedy. Je to kvůli tomu, že to byl fanoušek, co mě furt podporuje, dal mi like na všechny videa, každý video okomentoval, prostě vylosoval, když jsem ho losoval. Takže jo lidi, Speedy, jestli tady budeš, tak pak napiš tvůj nick a dám ti to, klidně vám lidi pak natočím průvku. A jo, v dnešním videu jsou tady s Dinem, chceme tady dělat různý eventy. Jo, lidi, teď jsem si vypl mikrofon a Dino má hrozně dobrý brainroty a dneska bych mu chtěl i nějaký ukrást. Hehe. Tak si zasoutěžíme o titul z 25 kos a protože je to 25, tak jestli tady bude 25 lajků, tak vám dám tady toho brainrota a je mi jedno komu. Ten, kdo bude mít nejvíc lajků pod videem, dostane tady to Lost 25 kos. Lidi, vidíte, to je zloděj, kámo. Že se nestydíš, bro. Já tě dneska skemnu, počítej s tím. Ještě, že to neslyšel. Počkej, pojď, co tam může být nejvzácný? Je to rare? To asi není vzácný, co? Je to největší věc. Trash! Tady ten dům, ne? No, tak to je shit. Ježiš, co to tady je za blbosti? Proč nic nepadá? No, čivavy. Tak ani toto není rare, dobré, to všechno dodat do fuse. Že co? Za 10 minut. No kamo, co to tady je? Hej, co to je team cheese? Je to něco Ne, neskoušej to, Dino, ne, lidi, ne, kurňa, Dino, ne, já tě, kamo, Dino, Pěkně si tady to 6-7. Lidi, ale jestli budete hodně chtít a dáme jako třeba 1000 odběratelů co nejrychleji, tak vám dáme tady to burrito bandito, což je kurňa vzácný. To je kdybych vám dával lavaku, no ale to není moc vzácný. Musel by si mi dát najmenej 200 lavák, aby som to tradol za burrito. 200 lavák? To nevěřím, no. Že lavaka je tak rare, bro. Co to tady máš? Co to je Kiero Digitable? Digitable? To potřebuješ na rituál. Jo, aha. A na co ti to je? Ne. No tak to jsme v prdeli. Ne, to prdela. Ne, Dino, ne, kurja. Ne, a jak to, že stojím tak dlouho? Co to je? Ne. 5, 4, 3, 2, 1, teď úplně prd, Dino, aspoň nelží. Kurňa, mě to mám srazilo, dobré. Tak a jedem, kámo. Ale hej, to má dobře sami udělané, kámo. Jo, a bal len candies a security. Čekej, to jde nějak udělat? Jo, ty si můžeš vybrat, čo zabalíš. Ty nemusíš brát všetko. Takže ber candiesky, aby si mohl spavnat za 300 lucky bloky. Hej, Dino, ty jsi vyčuraný, kámo. Čekej. Ne, to ne. V tento moment se nic kromě beznadějného, dlouhého, nudného čekání nedělo.
Dostali jsme tady max tak zhruba tak 300 candy caneů, ani jedna secretka, bylo to naperte, že tady máte takovej timelapse a vidíte, co jsme vlastně celou tu dobu dělali, jo. A jestli vás tyto videa baví, dejte like, odběr a zvoneček. Za sekundu základu. Hej Dino, to jsme toho teda zabalili. No tak většinou jsem toho mal. No. No tak asi jo. Pojď znova chymino. Kámo, nechci tušku. Jako low-key, to bych byl mega rád z toho vánočního hotspota, nebo co to je. Mě včera dropl 3krát. Co? Tak lidi, Dino mi teď řek, že jde na večeři, takže lidi, víte, co já jdu udělat, kámo, víte, co já jdu udělat. Takže čekej, Dino, ty jdeš teda na to jídlo? No, tak čau za to. Jo, čau. Tak lidi, už je na tom jídle. On tam má nějakou tu blbou past, co mě teď odpadá, počkej, se podívám. Tak můžu se dostat k němu do bejsky, ale nevím, jestli to má dovolený, kurně nemá. Ježíš, on tam má ty pasti. Se potřebuji podívat, kdy se mu to uzavře. Kamo, tady je Bombini Guzini zelená. Hej lidi, to je hrozně cool, počkej. Jak dlouho musím počkat, kolik mám sekund? 30 sekund, ok, tak já počkám. Tak ber, chymino. Tak, bacha na toho klona. Tak, dobré. Mám svého chymina, zavírám. Jdu si pro Sigma Boy. Ježíš, ty pasti blbý. Kolik tam toho dal, Dino, kámo? A nebojte lidi, to nějak nefejkuju, kámo. Protože to je jeho klon, co se furt hýbe. Tak. Sigma Boy, pojď. Běž, jo, vem to. Já se hrozně bojím tady chodit, protože mám tam ty blbý trapky. Hej lidi, a normálně bych vzal tohle, to není vzácný, jak když ten idiot je pryč. Počkej, tak já jeho tady... Ne, trapka blbá, počkej, já mu vezmu toho páva, kámo. Já nevím, co tady je vzácný. Čekaj, já se podívám tady nahoru, co on tady má ještě, kámo. Čekej, on tady má nějaký grama, má dung, fragma, kokara, hej, to nebude vůbec vzácný, to nevezmu, kámo. To je úplná hovadina. To ani nevypadá pěkně, tak vem to bude mega vzácný. Tak, počkej. Lidi, já už slyším kroky. Dino, čau, dík za power. Daj to zpět. Nedám, kámo, scammer got scammed. Nemáš mi brát věci. Hej Dino, mě už jako máma volá, tak já jako musím, tak se jako měj nube, čau Dino, čau. Já jsem ho oskemoval úplně vo všechno, kámo, o mega dobré věci. Lidi, jestli chcete Lost 25, tak dejte 25 lajků a snad ho jeden z vás získá. Mějte se krásně a čau.